Elektrokolo mi hodně změnilo život, protože předtím jsem nějakých 13 let nejezdil na kole a teď se to vlastně úplně celý změnilo. V nějakých 4 letech tak mi zjistili nemoc, která se nazývá mukopolysacharidóza typ 4A a de facto to obnáší to, že se mi jakoby postupem času rozpadají klouby. V praxi to znamená, že vlastně jakoby jsem hodně fyzicky indisponován. To znamená, že třeba ujdu, já nevím, 100, 150 metrů a už jsem jakoby vyčerpaný. Nohy bolej, už to jakoby dál nejde, léčit se to zatím nedá, sport je jakoby úplně tabu. Jo, tam vlastně jediný, co můžu, tak teďko vlastně jakoby jízda na tady tom elektrokole, který hodně, hodně pomáhá. A hodně pozvolná, tak plavání, to je tak jediný. Kolo to mám začátkem července a teďko vlastně do listopadu, tak od té doby jsem najezdil nějakých 770 km. No a když je jakoby lepší den, tak na tom kole se dá ujet i třeba těch 30 km. Dovolenou to bych plánoval asi příští rok, až koupím držák na kolo za auto. Tak bych se chtěl podívat někam jakoby tady po Čechách, ale i s kolem. Jestli někdo jakoby váhá, jestli se přihlásit nebo nepřihlásit, tak za mě 100% přihlásit. Má to vlastně jakoby pro toho člověka obrovský smysl.